Už od začátku 90. let byly bankám jako zástavy na 100 milionové úvěry poskytovány kameny, jejichž skutečná cena nebyla ani 10% ceny deklarované. Sáčky s obyčejným sklem či syntetickými materiály vydávané za kvalitní diamanty nejsou výjimkou. Vedle podnikatelů se podvodů účastnili i zaměstnanci bank, bývalí policisté, vojáci a celníci. Odhaduje se, že banky tak poskytly úvěry mezi 20 a 30 miliardami. Dnes je na všechny informace uvaleno přísné embargo. Po stopách jedné z firem obchodujících s diamanty jsme se vypravili. Prosím vás, ty firmy, co jsou tady vypsané, no, že mají tady sídlo, ty sídlí kde? A kdo tam bývá? No ty firmy, já nevím, já s nima nepřijdu do styku. A firma Filigrán tady ještě taky sídlí? Ježiš, to já moc nepovím. Kde se nachází ta firma Filigrán? No ale to spíš dopoledne tady někdo bývá. Spolumajitelem několika firem, které obchodovaly s drahými kameny, je Petr Winter. Oni to měli asi víc, no. A nevíte, kde se nachází pan Winter, znal jste ho? Pana Wintera jsem znal, ten jsem občas přišel, no, ale jako jsem ho neviděl, snad 3-4 roky jsem ho neviděl. A nevíte, kam jsi myslel, nebo aspoň kde jsi myslel? Nevím, fakt ne, to nikdo neví, nikdo. Každý to jsme se i tady dohady, jako tady jsme se třeba o tom bavili, ale nikdo neví. Asi dohady, že někde ve Švýcarsku nebo Rakousku. Já jsem slyšel Jižní Ameriku, to každý říká něco jiného. Že má někde ve Švýcarsku velikánský majetek, že obchodoval s letadly. Jo, vy hledáte Petra. No tak toho jsem tu neviděla. Jak dlouho? Ježíš, kolik? Já nevím, jak dlouho, 2-3 roky. On by tady měl být. No má tady hlášení trvalý bydliště. Jo, to má, no ale já myslím, že tady není. Údajně kvůli bezprostřední blízkosti hranic si koupil Petr Winter farmu u obce Andělka. Část obchodu se pak odehrávala přímo zde. Ten Winter tady udělal dost práce poměrně, jo. Co měl za problémy potom, to nikdo neví, to jsou dohady, to je těžký o tom mluvit. Ono se říkalo, já nevím, helikoptéry, ono se to nekecalo moc. Moc se to nám namluvilo, ale co je dneska pravda, to nikdo neví. No helikoptéry taky. Firma Ikona vyvážela do Chorvatska přece. Já si myslím, že jako Winter to nebyl sám. Že hodně věcí se hodilo na něj bokem, jako jo. Bokem. Co si myslíte, že tam byl v tom? No. Rusáci převážně. Často sem jezdili? Tady byli neustále. I byla jistá doba, tady byli pořád, jo. Chodil ke mně ten jeden. To byl i Američan, jenom prostě. Ano, i Američan, to je pravda, ano. Totiž ten ke mně chodil, ten Rus, víš? Jako zákazník ke mně chodil. A to byli Rusové, kteří vypracovali z Lopatova? Ne, to byl mafián. To byl mafián, který jako s ním pracoval, no. A zajímala se třeba o to policie? Mhm. Jo? Myslím, že ano. A koho se ptali? Když už asi bylo nejhůř, asi zřejmě. Daňový úniky tam byly, no a tam byly ty diamanty, no tam toho bylo. I to psali v novinách. Ale udělal spousta práce. Bylo to moc. Teda doopravdy. Asi si zauzal moc. Potom všechna vše zase pro Wintera. Já teda. Proti němu nemám vůbec nic. Já taky ne. Ne, vůbec nic. Pro tu vesnici udělal dost. No, udělal ale hodně. No ten jsem tady udělal nejvíc. Ten tady byl nejvíc. Ten s těma zlatýma zubama, ten Saša. No, ten tady byl v Moskvě někde. Už tady není. On to obyčejný člověk určitě nebyl. Protože sloužil 7 let v armádě. Rozstřílená omítka, dvůr vyslaný nábojnicemi nejméně z 5 druhů různých zbraní, včetně samopalů. Tak dnes vypadá dvůr farmy Petra Wintera. Petr Winter byl zatčen v roce 95 a odsouzen na 11 let do vězení. Nejvyšší soud v Praze ale rozsudek zrušil a Wintera propustili na svobodu. Od té doby se zdržuje neznámo kde. Dalších 30 osob bylo zatčeno a ihned propuštěno v roce 96. Dobré je v cizině někde. Povídá. Já jsem slyšel, že je v Argentíně, co je na tom pravdy, nevím. Drahé kameny, s nimiž obchodoval prostřednictvím firem Petr Winter se svými společníky, by docela určitě neměly úspěch dokonce ani v českých bankách, pokud by nebyly alespoň formálně vybaveny znaleckými posudky.
Ač to zní neuvěřitelně, nenechali si banky žádné vlastní posudky vůbec vyhotovit. A pokud snad ano, pak šlo o formality, které pouze potvrdily posudky přiložené ke kamenům. Velmi důležitou součástí podvodů byli právě soudní znalci. Ti dnes tvrdí, že byli pouhými překladateli zahraničních posudků. Odhadnu, jestli to je briliant, není to briliant, jo, ale abych jako pravost těch syntetických a pravých, to já takhle už nedělám. Váš podpis je ale, když jste před několika lety se objevil na těch posudcích, které se týkaly zástav v bankách. Já jsem dostával posudky, znalecký posudky z Německa. A to nebylo. Takže jste tam víceméně působil jako tlumočník? Jako tlumočník, ne jako znalec. Já jsem prostě jenom dělal přepisy těch z Německa do té češtiny. Byl jsem v bance, kde mi jenom ukázali nějaké věci, a měli za to velikánský úvěr a to byly všechno, to byly kusy ze schodiště ulomeného a bylo tam psáno, že to je zlato, že tam jsou brilanty, takovýhle veliký skla, jo, tak to jako jsou takové věci, že a bylo tam soudní razítko. Naprostá nepostižitelnost soudních znalců umožnila ocenit kameny v některých případech na sumy až stonásobně vyšší, než byla jejich skutečná hodnota. Z čeho jste vycházel při tom, když jste dělal ty posudky? A jakou váhu má to kulaté razítko, které se objevuje na těch posudcích? Byly vlastně tři nezávislí zdroje. Jo, byly to teda ty ceny z posudků zahraničních, potom to byla záležitost teda toho ceníku firmy Kuhl, na který se i odvolávalo v některých, a pak obecné rozpětí, které se uvádí vlastně v knížkách. Ty posudky byly německé, že jo, většinou. Jo, to jsou vlastně tady dlensty a někde ještě bychom tu našli možná i od toho úplně prvního, to byl nějaký onaš. Ale museli jít přes Německo v každém případě. U části toho materiálu se dá předpokládat, že země původu mohla být Indie, že jo, u něčeho mohla být i teda ta Afrika. Souvislost obchodu s diamanty s obchody s vojenským materiálem se objevila před časem v Belgii. Provázanost na mezinárodní obchod se zbraněmi však existuje také u nás. Firma Ikona, která byla původně přepážkou pro ruskou mafii v obchodech s diamanty, se pokusila o vývoz vojenských vrtulníků MI-8 na Balkán. Pane doktore, co je potřeba k tomu, aby se člověk stal znalcem v oboru drahých kamenů a kovů a mohl používat to kulaté razítko, které vlastně je jakousi garancí pro občana? Tak z hlediska zákona je potřeba, aby dotyčný člověk byl zapsán do seznamu znalců. A pro zapsání do seznamu znalců musí v podstatě prokázat svou odbornou způsobilost. Co vlastně potřebuji k tomu, abych se stal soudním znalcem v oboru drahých kamenů? Z hlediska odbornosti v podstatě nic. Soudní znalci v oboru drahých kamenů a kovů nemusí ani prokazovat žádnou speciální kvalifikaci. Podle mého soudu by se měly dělat zkoušky. Ta chyba, že jo, ke který došlo, tak je, já nevím, natolik na jednu stranu fatální, jo, že kdyby byl jakýkoliv základní podklad, že jo, a něco, co by dokázalo urejdovat, tak se něco jako jo nemohlo stát. V roce asi 97 nebo 96 jsem poprvé teda začal být přesvědčený, že některé věci asi budou pod fukem. Jo, čili, že se člověk nechal i sám nějakým způsobem podvést. Vemte si, že se nechalo teda tady něco stát, já nevím, 5-6 let. Jo, a teprve potom se začalo křičet. Žádný zkoušky jsme nedělali, nebo žádný se prostě nedělají, jo? O ničem nevím, že by se dělali nějaký nikdo zkoušky. Nikdo nepožaduje. A jaká je potom teda záruka za to kulaté razítko? Co když se splete? Takhle to je zase věc z té druhé strany třeba, jo? Že si to musí nějak ověřit. To je razítko, které vždycky bývá používáno tam, kde vlastně vystupuje někdo, kdo zastupuje svým způsobem stát. Jakou odpovědnost ten soudní znalec, který toto vystavil, vlastně nese? Bohužel nemá žádnou odpovědnost. Ani věcnou, ani trestní. On není ani nezodpovídá ani za případnou újmu, kterou způsobí svému zákazníku, po případě třetím osobám. Tady existují znalci, kteří poskytovali znalecké posudky na kameny,
jako zástavy do bank na miliardové úvěry. Dodnes používají kulatá razítka a dodnes vystupují jako znalci. Obecně, kde není žalobce, není soudce, to znamená, musel by někdo, kdo tuto skutečnost zjistí, hodnověrným způsobem to doložit orgánu, který znalce jmenoval. Ten by mohl znalce odvolat. V současné době neznám žádný precedent, že by soudní znalec v oboru drahých kamenů a kovů přišel o razítko. Posudky přiložené k zastaveným kamenům v bankách mají hodnotu cáru papíru. Banky se dnes snaží nadhodnocených kamenů zbavit, a to za ceny skutečné. Mnohdy za pouze setiny částek poskytnutých jako úvěry. Některé z nich ovšem už zkrachovaly. Pane doktore, řada osob spojených s takzvanou diamantovou aférou pochází tady z této vaší oblasti. Naše pobočka obdržela 10 spisů, zhruba tedy na 10 nebo 11 osob. Ve dvou nebo ve třech kauzách, které mám, bylo mé usnesení o zastavení trestního stíhání zrušeno a věci jsme dostali zpět k doplnění dokazování. Zastavení z důvodu nepřítomnosti se týká Vintra? Pokud je o kameny, tam z mého nestíhali, nestíhala ho ani Praha, pokud vím. A v podstatě on byl společníkem ve firmách, které tyto kameny dovezly do České republiky. Já se s tou žádostí o ten posudek původní obrátil přímo Vintr? No, na mě, no, na ty původní to přišli Vintra, ještě nějaký lidi, to byla prostě ta firma Ikona. Jo, asi 4. Byli tam i rusky mluvící, nebo jenom? A když přišli poprvé, tak ne, ale potom někdy taky se objevili nějaký jako rusky mluvící, 1 nebo 2. Kameny byly potom tedy výrazně nadhodnoceny, jak se pak následně, že ho zjistilo dalšími znaleckými posudky. Došáhli jsme na ty nejnižší patra, tam bude věcí teď soudu, aby zvážil, zda byly naplněny všechny znaky trestného činu. A co na to říkají bývalí partneři Petra Vintra? Dobrý den, paní Fichtnerová. Ano. Mohli bychom na chvíličku mluvit s vaším manželem? Manžel není doma. A kde bychom ho zastihli? No, ne, je to v souvislosti s panem Vintrem. On byl jeho společník, že jo, ve firmě. A tak jsme se chtěli zeptat, jestli pokračuje třeba v těch aktivitách, které měli předtím. Nepokračuje žádné? Pan Mareš, ten doma není. Není doma, kde bychom ho našli? Mají na nějakou schůzi nebo něco takového? A kde to mají? Někde v Habarticích. A to je schůze čeho? No, nějakého představenstva nebo něco. Toho filigránu nebo? Ne. Ne, už mají jinou společnost. To už mají jinou. Společníci Petra Vintra z firmy Ikona a dalších podnikají nerušeně dál. Alexej Viktorovič Paršin, který byl dokonce členem představenstva firmy Ikona, krátce po zatčení Vintra odcestoval do Moskvy. Tyhle případy se odehrávaly vlastně tady před 5-7 lety, to znamená vlastně už v hluboké historii banky, ona se s tím už nějakým způsobem vyrovnala. Některé ty špatné vyvedené úvěry daně se na jejich placení se daně poplatní podíl, samozřejmě to se jak nepřiznat nedá. Já mohu potvrdit, že naše banka, stejně jako ostatní banky, jak jste zmínila, přijela v minulosti drahé kameny do zástavy, ale bohužel nemohu povědět, v jakém objemu, protože jde o vztah, který podléhá bankovnímu tajemství. Nechávali jste si vystavit také nějaké znalecké posudky na to, co jste brali? Záleželo na konkrétních úvěrových případech a vždycky jsme se zabezpečili tak, jak bylo v dané chvíli nutné. Jak je vidět, tak vám to zabezpečení zrovna nebylo moc platné. Kolik těch kamenů se vyplatilo zpět? Opět se dostáváme na úroveň bankovního tajemství a nemohu vám to povědět. Tak já otázku přeformuluji. Přišel alespoň jeden z těch, kteří žádali o úvěr a dali do zástavy drahé kameny. Zaplatil a vyzvedl si ty kamínky zpátky? Já nemohu informovat o jednotlivých úvěrech, ale vy sama už jste pověděla a vyvozovala jste něco z mé odpovědi. Na možnost vývozu zbraní do zahraničí od nás, v této chvíli například do válkou sužovaných zemí v Africe, jsme se chtěli zeptat prospektora v Sierra Leone, doktora Ševčíka. Hledáme pana Ševčíka. No, bohužel pan doktor Ševčík je v Nikaraguji. Nemohl by ho někdo nahradit? No, tak my jsme spíš s ním, protože jsme chtěli o té Sierra Leone, on tam dělá prospekci. No. A dost dlouho a... Přesně tak, no, mají tam dokonce nějakého přítele, který mu občas teda posílí nějaký dolary. Dodnes nebyl nikdo z účastníků podvodu s diamanty potrestán. Výše, řekněme,
kvalifikovaně odhadnutelná, se pohybuje, řekněme, mezi 20 až 22 miliardami. Navíc je tady další nebezpečí tzv. Reexportů, to znamená dovezení materiálu, který bude mít deklarováno význačně nižší hodnotu, adekvátně výrazně nižší clo i DPH, pak se to tady překoupí přes jednu, dvě firmy, což není žádný problém, a vyveze se to třeba s desetinásobkem ven. Pak se samozřejmě adekvátně žádá příslušný počet, odpočet DPH. Daňové poplatníky stály aféry s diamanty už nejméně 20 až 30 miliard. O to méně mohl totiž stát poskytnout na záchranu bank. Naprosto nedostatečná legislativa v této oblasti je neodiskutovatelně dílem Poslanecké sněmovny České republiky. V současné době je připravován návrh novely zákona o soudním znalectví. Otázkou je, jak hluboko a kolikrát budou muset daňoví poplatníci sáhnout do kapes, než bude novela přijata.